ačkoli nejsem odborníkem na místní nástroje, zjišťuji, že si i tady mohu zahrát. Zvuky, které vyloudím na tyto bambusy, zakomponuji do skladby, která vznikne jako óda na tuto cestu. Právě jsem dorazil do Kátmandu. Je to jedno z předních míst, kde se praktikuje druhé nejdůležitější náboženství této země, buddhismus. Asi 500 století před Kristem se narodil jeho zakladatel Siddhartha Gautama Buddha. Stále dohlíží na toto náměstí ze stůpy, která oslavuje jeho pozemské dny. Jeho učení se rozšířilo po celé Asii. Červená a šafránová, barvy, které nám připomínají především Tibet. Tibet v exilu. Stejně jako Dalaj Lama uprchli 100 000 Tibeťanů do sousedních zemí. Sebou si tito lidé přinesli i buddhistické náboženství. Na mlýncích jsou napsány modlitby. Když jimi otočíte, jako byste je vyřkli. Jsou to tiché modlitby za to, aby život probíhal v božím požehnání. Cítím se být k této zemi podivně připoután. Nenarodil jsem se jako buddhista, ale buddhismus vstoupil do mého života asi před 15 lety ve formě malého chlapce, který navštívil Evropu. Dotyčný chlapec byl přesto starší než já, protože to byla reinkarnace Kalu Rinpoche, jednoho z velkých tibetských mistrů meditace. Jeho způsob pohledu na svět značně ovlivnil ten můj. Život v Nepálu má formu kruhu a lidé se tím také řídí. Jsem tu proto, že si zdejší duchovní život vybral zvuk jako nejlepší prostředek svého vyjádření. Rituály jsou tu na každodenním pořádku. Mají tu nespočet náboženských svátků. Vše přitom doprovází hudba. Mám tady pocit, že Bůh a možná, že i celý vesmír jsou jeden celek. Jdu se od této stůpy podívat do jednoho kláštera. Založil ho duchovní otec Bhútánu, malého himálajského království, které má své vlastní tradice, svůj způsob náboženského života a výuky buddhismu.
Do zvuku bubnu zní recitace posvátných textů. Vše doprovázejí činely a zvonky, které jsou všudy přítomné v celé liturgii. Odhánějí démony a otevírají cesty modlitbám mnichů. Cílem tohoto obřadu je splnit svaté přání Gurua Zao, který je zakladatelem našeho kláštera. Tento klášter patří k posvátné tradici. Hra na tyto hudební nástroje se vyučuje právě v těchto klášterech. Mniši se při své výuce řídí velmi starými pravidly. Učí se hrát na tradiční nástroje a zpívat modlitby. To se učí většina mladých mnichů. Proto také umějí na ty staré nástroje hrát. Shechen, sousední klášter. Když v roce 1949 Čínská lidová republika napadla Tibet, byl Shechen jedno z nejdůležitějších duchovních míst zničen. Bylo rozhodnuto vybudovat zde jeho repliku. Mniši, které jsem tu našel, jsou velmi mladí, příliš mladí, aby se stáhli do ústraní jako jejich starší kolegové. Tvoří ale další generaci. Učí se tu Buddhova slova, meditaci, malbu, filozofii. Shechen byl středověký klášter, který proslul svým učením. Mniši tu recitují mantry. Mohou tak lépe meditovat o různých věcech. Opakují určité rytmy, takže vznikají modlitby připomínající kouzelná zaříkávadla. Všechny tyto rytmy a melodie lidský hlas zhmotňuje, takže se všude kolem nás rozléhají kosmické myšlenky. Jsou tu kláštery pro chlapce, ale i pro mladé dívky, z nich se pak stávají jeptišky. Právě jim zasvětila svůj život Ani Chheng Dolma. Vyučuje nejen jeptišky, ale také ženy, které chtějí být vzdělané ve společnosti, jež je tak dlouho opomíjela. V naší kultuře není obvyklé, aby měli jeptišky přístup ke skutečně vědeckému vzdělání. Podle mě je to proto, že naší společnosti vládnou velmi nevzdělaní lidé. Nechci říct, že je v tom přímo záměr, ale oni ve své zaslepenosti stále tvrdí, že je to tradice, která je stará mnoho a mnoho let, a jak se vůbec opovažujeme ji měnit. Lidé mi často říkají, ty bojuješ proti společnosti ovládané muži. Já jim na to odpovídám, já proti nikomu nebojuji. Snažím se všude pomáhat mladým dívkám nebo ženám, aby si uvědomili, že v sobě máme potenciál něco dokázat.
Hlavním cílem mého projektu, mého školního projektu, je to, aby ty jeptišky neměly vzdělání jen pro sebe. Mým cílem je, aby měly velmi kvalitní vzdělání a v budoucnosti mohly být zdravotními sestrami, lékařkami, prostě čímkoliv. Ani díky svému hlasu už procestovala celý svět. Je stejně slavná jako popová hvězda a díky svým koncertům financuje chod tohoto kláštera. Její zpěv jsem si nemohl nechat ujít, bude vrcholem mé ódy na Nepál. Dnes osvětluje prostranství pod stůpou úplněk. Právě měsíc vládne nepálskému kalendáři a pokaždé, když vytvoří dokonalý stříbrný disk, naplní se město modlitbami. Plní město svým nepřetržitým přívarem slov, která jsou doprovázena zvuky dalších nástrojů. Z jejich litanie, ze všudy přítomných vůní, z úsměvů lidí a ze všeobecného nadšení začínám být doslova opilý, protože to tu tolik kypí životem.